Hledáte moderní, prostorné bydlení s perfektní dostupností? Nabízíme vám mezonetový byt 3+KK o velikosti 94 m2 v 7. a 8. nadzemním podlaží. V dolním podlaží vás čeká světlý obývací pokoj s kuchyňským koutem orientovaným na jih a lodžií s krásným výhledem až na Prokopské a Dalejské údolí. Nechybí ani koupelna se sprchovým koutem. V horním patře vás překvapí bonus bytu. Vestavěná infrasauna pro každodenní relax. Dále 2 pokoje, dětský pokoj a ložnice, ze které je vstup do prostorné koupelny s výřivou vanou. Lokalita je ideální. Jen 3 minuty chůze na metro Nové Butovice, skvělá dostupnost autem i MHD. Tento byt je skvělou volbou pro páry i rodiny, které hledají komfortní bydlení na klidném místě, ale zároveň s perfektní dostupností do centra Prahy. V okolí školky, školy, obchody, restaurace i zeleň pro volný čas.